gang in the house! Je to vždycky svátek, když dorazí hra, která se vymyká mrzkým požadavkům nenasytného herního trhu, která nutí svého hráče ponořit se hluboko do sebe a čelit mystériu, o kterém mluvil už Konfucius. Když v otočce utneš katanou několik hlav v řadě, jaký to udělá zvuk? Moji, are you counting? Přesně takovýhle. Díky reinkarnovanému Shadow Warriorovi už na tyhle bytostně existenciální otázky známe odpověď. Kdo by to byl řekl, že v roce 2013 může vzniknout remake naprosto bohapusté střívačky z Duke Nukemovského období a tenhle remake bude možná ještě zábavnější, než tomu bylo za starých časů. Nový Shadow Warrior na to jde od lesa, konkrétně od bambusového háje, kam vás pustí ozbrojené především nabroušenou katanou. Použil jsem vlastně slovo střívačka, správně by bylo spíš sekačka. Ne ve smyslu, že se hra v lehce vypolírované, ale pořád velice budgetové grafice seká, ale prostě proto, že v ní nejvíc času strávíte s mečem v ruce. Zatímco jinde bývají chladné zbraně doplňkem moderního arzenálu, tady jsou revolvery a brokovnice s pestřením v podstatě šermířské hry. Pokud se tedy šílenství, které s hrdinou Lou Wangem rozpoutáte, dá ještě říkat šerm. Look at that. Meet pinatas. Lou Wang má za úkol získat bájný démonický meč a v praxi to znamená, že se musí probít hordami démonů různých velikostí, tvarů a schopností, k čemuž mu dopomáhá právě věrná katana. S tou můžete jednak švihat levou myší zlehka a pravou s nápřahem, pak taky svoje švihy vést konkrétními směry, ale hlavně máte k dispozici speciální útoky, jejichž správné nasazení je tu klíčem ke krvavému úspěchu. Stačí jednou nebo dvakrát stisknout příslušnou klávesu, přidat k tomu konkrétní klik myši a Lou Wang rozjede jednu z parád, které si během postupu kapitolami odemykáte. Kapitole 17 a schopností celá řada. Patří mezi ně i jednoduché čáry máry, kterými se můžete bránit i útočit. A vlastně také vylepšení, která nakupujete svým zbraním. Ty tady, jak už jsme si řekli, hrají až druhé housle, ale to neznamená, že by vlétnout do davu nepřátel s akimbo samopaly nebyla ta správná taoistická řachanda. Tomhle všem je nejkrásnější, že jednotlivé herní odbočky spolu fungují dohromady, jakoby nadizajnovat podobnou zběsilost byla úplná brnkačka. Hra samotná přitom brnkačka rozhodně není a pokud si napálíte obtížnost výš, bude i tohle návrat do dávných herních časů, zvlášť když se pokusíte cílit na maximální shurikenové ohodnocení jednotlivých šarvátek, případně vyzobání všech bonusů a tajných skrýší, což se vzhledem k získaným bodům a penězům, které směňujete právě za schopnosti a vylepšení, velice hodí. Shadow Warrior je v mnoha ohledech vyznání lásky nejenom originálu, ale i dalším střílečkám z času, kdy se i v koridoru dalo občas zabloudit. Jinak ale stojí nohama pevně v přítomnosti a na základech staré školy staví svébytnou akci, které není nic svaté. I proto je nejslabší v momentech, kdy se zapomene nebrat vážně a i když je příběh v daném kontextu vlastně docela slušný, spíš člověka jenom zdržuje. Akce je totiž natolik zábavná, že na sebe strhává veškerou pozornost a kdykoliv musíte zpomalit, začnete si víc všímat i opravdu laciné technické stránky celé hry. Ta by vás ale neměla zastavit, stejně jako Lou Wanga nezastaví ani démonické hordy, ani démonické mrakodrapy a dokonce ani srdcerivné momenty neopětovaného citu. Na rozdíl od Duke Nukema, který si s návratem utrhl ostudu, je tohle návrat v nečekaně plné parádě. You got the power. The hell's breaking.